Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase Ivan Kratochvíl. Ivane, vítej a jsem rád, že tady sedíme vedle sebe. Děkuji za krásné přivítání, krásný dobrý večer všem, kteří nás poslouchají a samozřejmě tobě a celému rádiu. Tak, to děkujem. V první řadě, my jsme se tady vždycky bavili, protože jsi voják, odborník o té Ukrajině. Tam se totiž, mě by zajímal tvůj názor. Já jsem čet několik článků v zahraničních, ale i v našich médiích, mainstreamových, protože já považuji New York Times taky za mainstreamové médium v Spojených státech, že tam je změněna nahlížení na válku na Ukrajinu. Dokonce New York Times v jednom takovém článku napsali, že Zelenského otálení se začátkem mírových jednání budou mít za následek další územní ztráty na konečné vyjednávání, až už nebudou tu válku moci utáhnout. Jak to vidíš, tohleto? Tato věta je silně alibistická. V podstatě válka už by dávno nebyla, kdyby nebylo amerických peněz a vysávání peněz a vojenského materiálu a techniky z Evropy a v podstatě z celého NATO jako takového. A ona by ještě v podstatě byla zásobovaná dál a dál, tak, aby se v podstatě nic zásadního na té Ukrajině nezměnilo z vojenského hlediska, kdyby nebylo těch izraelsko-palestinských událostí. Takže Spojené státy a tím vlastně i NATO, protože NATO je v podstatě přívěsek Spojených států, takže... A taky je ovládán. A je ovládán Spojenými státy. Takže Spojené státy se dostaly do situace, kdy má dva konflikty, a ne malé konflikty, ten konflikt v té Gaze, přestože rozlohou to není nic moc, to je v porovnání s tou ukrajinskou frontou, to je v podstatě jedna epizoda, jo? Tak můžeme to srovnat třeba s tím Avdijevským kotlem, který je momentálně. Nic víc to není. Celé pásmo Gazy má asi 3/4 rozlohy Prahy. No, ale žije tam 2,5 milionu lidí, nebo žilo tam. Tak. Takže jsou tam naháňaný ty lidi na sobě. Nicméně je to válka v podmínkách městského osídlení. To města se nikdy nedají dobývat technikou, protože to prostě tam střílí každý okno. A Gaza je velmi dobře připravená, protože jsou tam tunely pod zemí, takže oni vyčistějí jeden barák a když se přesunou do druhého, tak ze země jim vyběhnou do toho vyčištěného baráku další bojovníci a střílejí jim dozad. Takže jako fantazie. Tanky tam v podstatě slouží jako dělostřelectvo a musí se držet dost daleko, protože zase tam, když stojí vedle baráku, v tom baráku vyběhne jeden ozbrojenec a hodí jim tam molotovův koktejl a tank má odsloužíno. Takže s touhletou těžkou technikou je to špatně, takže města vždycky, dobývání měst bylo vždycky krvavý. Veme si událost, když dělali z Bachmutu Artyomovsk, tak to dělali vlastně jednotky bezpečnostní služby pana Prigožina, tak tam bylo obrovský hřbitov, který oni zaplnili, jo, v rostovské oblasti. Oni tam mají dva obrovské samostatné hřbitovy jenom ze svých lidí. Tím, že to byli vlastně žoldáci, že to se nepočítali do pravidelné armády, tak Wagnerovci, tak se nedostali jako do statistik, jo, ale prostě městská zástavba, strašně moc, městská zástavba se dobíjí velmi špatně a za obrovských ztrát. A Rusko má strategii postavenou na tom, že vytváří v podstatě ohňovou stěnu, kterou projde přes určitý úsek. Stojí to spoustu peněz, protože to je spousta dělostřeleckých granátů, leteckých pum, všeho možného, spousta dronů ve vzduchu a pak, když to vyčistí, kdy tam v podstatě tohle to převálcuje, přehoře tu část, tak teprve tam nastupují pozemní jednotky. Takže tímhletím oni vlastně
maximálně snižují vlastní ztráty a proto opticky se tam vlastně nic neděje. Jo? Mě to připomíná ta taktika ruských vojsk z druhé světové války, taktiku Američanů v Tichomoří. Já teďka čtu tu knížku Ofenziva Pacifiku, skvělou knížku od Miloše Hubáčka, a tam oni v podstatě tohleto dělali taky. Protože oni tam, protože měli hodně lodí, hodně dělostřelectva, hodně techniky, tak zkrátka, když postupovali ty ostrovy, tichomořský dobývali, tak oni je převorali. Ano. Doslova převorali, takže třeba, když dobývali Kwajalein, tak tam bylo asi 15 000 Japonců a když tam dva dny neustále chrli oheň a síru a železo, tak oni tam více tři čtvrtiny těch vojáků pobili tím bombardováním, takže to asi je taktika. Ano, Rusu. Ano, to je ta ruská taktika. Oni v podstatě čekají, až se Ukrajina zhroutí. A Ukrajina se zhroutí v okamžiku, kdy příliv peněz, materiálních prostředků, léků a všeho možného z Evropy a ze Spojených států oslabnou. A protože to, co se děje dneska na Blízkém východě, přestože je to malá epizodka, tak je z politického hlediska pro Spojené státy výrazně důležitější než to, co se děje na Ukrajině, tak veškerá ta mediální podpora a pozornost jde na Blízký východ a Ukrajina najednou je ve stínu. A tím, že je ve stínu, tak se špatně prosazují peníze pro tuhle, protože už to nikoho nezajímá. Ano, ano, je tam únava z války, už to trvá dlouho. Ale Ivane, dočetli jsme se na českém mainstreamu, ano, že se tam, zaprvé v tom ten New York Times, já jsem to nedořekl, tam napsal, že jediný, kdo ještě věří na Ukrajině ve vítězství ukrajinských ozbrojených sil, je sám Zelenský. Tak on to musí, on to má v náplně práce, takže mu nic jiného neubývá. Já jsem se dočetl, že už ten jeho hlavní strateg, generál Zálužný, a ještě jeden, Arseňuk, takže už ten napsal spis, Zálužný, kde v podstatě omlouval ty generály, kteří odmítli poslechnout příkaz Zelenského na ofenzivu, protože neměli ani dost munice, ani dost lidí a ty zbytky, co měli, tak by tam poslali vyloženě na smrt. Uh-huh. Takže nezdá se ti, že se tam začíná Zelenský dostávat do stejné situace, jaké se dostal ve svých zemích kdysi Saddam Hussein anebo Kadáfi, který zůstali osamocení? Kadáfi i Saddam Hussein byli opravdu vůdci svého lidu, byli to politici, kteří vyšli ze svého lidu, byli svým lidem podporovaní a byli svrženi cizí moci. A zůstali osamocení. Zůstali osamocení, protože povraždili lidi, co měli okolo. Ostatní se báli. A ty ostatní se báli. A to je v podstatě poloha, řekněme, Janukoviče, což byl poslední ukrajinský prezident, který byl normálním způsobem zvolen. Jo? Tím bych ho, řekněme, přirovnal, protože on pak taky neměl podporu. Ano. Jo? A zachránil si vyloženě za 5 minut 12 zachránil akorát svoji kůži, nic jiného, protože jemu šli taky po krku. Ano, ano, ten kdyby neutek do Ruska, tak je mrtvej. Takže Zelenský je v jiný pozici. Zelenský je dosazený diktátor v podstatě, který stojí na vůli a vojenské, politické a ekonomické síle zahraničního sponzora. Takže v okamžiku, kdy se znelíbí Spojeným státům, že to, co dělá, prostě nebude výhodné pro elitu Spojených států, tak upadne, bude mít autonehodu, vypadne. No, to tak, teď jsem četl, že nějaký generál jeho dostal nějaký dárek a on to byl granát, ono to vybouchlo, ono to zabilo.
další nějaký generálové byli sesazený kvůli korupci. Takže já mám takový dojem, že ty si tady totiž kdysi říkal, Ivane, že odhaduje, že jsem se tě ptal, jak dlouho potrvá válka na Ukrajině, i když to Rusové nenazývají válkou, já jo. A ty si říkal, že by to mohlo skončit do konce letošního roku. Byl bych rád, ale už tomu moc nevěřím, protože Rusové opravdu čekají na okamžik, kdy se veškerý odpor na Ukrajině zhroutí. Ano, já jsem to dneska četl na našem mainstreamu, od našeho nějakého... Dokonce i mainstream už to připouští, jo? Ano, nějaký vojenský odborník, myslím, že se jmenuje Šír, já ho neznám nikdy. Nic mi to neříká. No, tak se ten tam říká, že Rusko čeká na vykrvácení ukrajinské ekonomiky a vůbec zdrojů. Ta Ukrajina už je vykrvácená, ona momentálně stojí na zdrojích Evropy, jo, a Spojených států, takže oni už v podstatě dneska nemají ani, jak se říká, v dnešní době lidské zdroje. Jo? Už mobilizují i ženy a toto dokonce i ženy v produktivním věku, to znamená vůbec je nezajímá, co bude za 20, za 40 let, co bude za další tu generaci, protože nebudou mít děti. Jo? Když ženy, které by měly mít děti, které by měly rodit a vychovávat děti, tak se ženou na frontu, tak to je konec. Se ženou naspět v podstatě. No, to je konec toho státu, to je konec národa. Ivane, co říkáš, že když vznikla Ukrajina jako samostatná po tom rozpadu Sovětského svazu, tak tam měla 45 milionů lidí. Byla to z těch bývalých sovětských socialistických republik, byla Ukrajina jednou z nejrozvinutější, nejprůmyslovější. Já jsem se dočetl, a potvrdil mi to pan Štefec, že v současné době je na Ukrajině jenom 19 milionů lidí. To znamená, když si vezmeme, 2014 to tam začalo, ten Majdán, ano. Takže za 9 let ze 40 milionů, řekněme, oni odcházeli už předtím, tam je 19 milionů lidí, to je exodus jako hrom. Ano, sice něco umřelo přirozeně, že jo? Je to pár let, něco zemřelo nepřirozeně a spousta lidí utekla. Utekla před těma podmínkama, které tam momentálně jsou, protože oni jsou a nejsou ve válečném stavu, je tam obrovská korupce, takže kdo může, má ty možnosti a schopnosti, tak uteče. A teď je otázka, nakolik je ten dotyčnej, řekněme, politicky zpracován, tak podle toho utekli buď do Ruska, anebo do Evropy. Moji utekli i do Spojených států a rozleli se v podstatě všude. Takže můžeme říct, že pokud z těch 45, když to budeme brát, že tam zůstalo 20, to znamená 25 zdrhlo, tak dneska má vlastně, pokud budeme brát, že Ukrajinci jsou národ, jakože nejsou, tak vlastně mají víc lidí v diaspoře, než na svém vlastním území. Já jsem tady, když jsi měl ukrajinské dělníky před tou po Majdanu, ale před tou válkou. To znamená, ještě než se rozhořela, to bylo to roce 2015, než se rozhořela ta genocida etnických Rusů na východě Ukrajiny. A tak jsem se jich ptal, těch dělníků, že byl se s nimi velice spokojený, proč oni chodí pracovat do cizin, že měli rodiny, děti. No, oni, ten jeden mi řekl doslova, kdybych nepracoval u vás, tak ta moje rodina umře hlady. A to nebyla válka. No. Takže tam už začal ten exodus. Určitě, no, jako v těch podmínkách těžko můžeš rodit, vychovávat děti, dávat jim nějakou možnost rozvoje a budoucnost. No. Navíc jsem se taky dočetl na našem mainstreamu, že Zelenský odvolal komisaře, kteří dávali ty modré knížky. No, protože tam byla obrovská korupce. Jo, no, jo.
ale v tom samém článku bylo napsáno, že když je vyměnil, takže ještě poklesl příliv branců. Že se ještě snížil ten příliv branců, co tam přišli ti noví komisaři, jak neskorumpovaní. No, protože ty skorumpovaný, to je korupční schéma. Ten, co běhá po té ulici, tak ten z toho úplatku má minimum. Ale něco má. Ten, co je nahání. Ten, co je nahání. Ale ty peníze oddává tomu, co je nad ním. Jo? A oni nevyházeli ty, co seděli za kancelářskýma stolem, a oni vyházeli ty, co běhali venku. Aha, já myslel, že ty šéfy. Nebláznili, to už je rodina, to jsou lidi, kteří znáš osobně, tak toho přece nebudeš vyhazovat. Vyhodíš nějakého Vojtu, který prostě se nemůže bránit. Vždycky to odnesou ty, co jsou dole. Domníváš se, že teda, že se to potáhne, ta nešťastná válka ještě přes nový rok? Přes tu zimu? Protože tam ta zima by měla být pro Ukrajinu jako kritická. A druhá otázka, skoro důležitější. Ivane, jak je možné, a to jsem se nechápu dodnes, že Rusové dělají tu speciální operaci denacifikace a demilitarizace, ale přitom Ukrajině dodávají neustále plyn a ropu. Proč? Protože plyn a ropu dodávají nejenom Ukrajině, ale i nám. Proč? Přestože my jsme v podstatě týl téhleté ukrajinské války. Odpovím ti tohle. Víš, jaké jsou ztráty na civilním obyvatelstvu Gaze a jaké jsou ztráty na Ukrajině za dobu té operace? Já jsem to dostal, já to nesleduju, ale dostal jsem to od jedné naší posluchačky za první týden v té Gaze. Tam bylo zabitých asi 7200 civilistů a na té Ukrajině jenom za prvních 5 let toho Doněckého tak bylo asi 11 000 mrtvých civilistů. Na doněcké straně. Ale kolik jsou ztráty na té ukrajinské straně? Na ukrajinské ztrátě to odhadují zase američtí odborníci, co jsem se dočetl, zhruba na 600 000 vojáků. Který jsou teda... Já nemluvím o vojácích, já mluvím o... O civilistech nevím. No, protože jich je zanedbatelné množství. Jo? Ke mně se dostalo porovnání, já si čísla nepamatuju, bohužel, takové to, ne, no. Že v podstatě dneska už ta Gaza má víc civilních obětí, než má ukrajinská strana za celou dobu této operace. Pomalu za dva roky. Mm-hmm. Jo? A to je ta odpověď, proč plyn a ropu, protože oni se snaží, aby to obyvatelstvo na Ukrajině přežilo ten konflikt. Jo? Ukrajina se snažila, aby obyvatelstvo Doněcka a Luganska nepřežilo. Tam se prováděla genocida. Jo? Ale oni jdou obráceni. Oni, Rusové se snaží zabránit genocidě, to znamená, vedou ten boj s vojenskými útvory, s vojenskými jednotkami, se systémem řízení, ale snaží se, aby ztráty na civilním obyvatelstvu byly co nejmenší. Jo? Když se budeme koukat na mainstream, je jedno, jestli ruský, ukrajinský, americký, tak samozřejmě tam se jednotlivý případy vypichují takovým způsobem, že člověk myslí, že buchví, že se boří svět. Nicméně na tohle to je třeba se dívat z hlediska statistiky, jo, z toho reálného dopadu, co to dělá, ne o tom, jak kdo o čem mluví a jak to nasvěcuje a jak to ukazuje. Já jsem viděl video, jak chudák babka plakala odkrvavená, že jim tam rozbombardovali barák, no a pak někdo to natáčel s obyvatelů tím mobilem, a ono to bylo všechno a dal to na sítě z ukrajinské strany. A ono to bylo nainscenované a byl to nějaký barák, kde vyhořel nebo co normálně. Babku pomalovali a naučili, co má říkat. Zkrátka to jsou takový propagační sviňárny, materiál, který dělala nacistické Německo a Goebbels. To se dělá i dneska. Jo? To je takzvaná barnumská reklama, se rozšířila po celém světě a pan Barnum může být
hrdý na své dílo. No, ale to byl cirkusák. No, to byl cirkusák, no, ale jak vidíš, tak se to ujelo po celém světě a nejenom v oblasti cirkusu. No, takže, jo, proto ten plyn a ropa se dodávají, protože oni čekají, až to ruchne, až se to zhroutí, aby pak tam nebyl odpor, aby nemuseli řešit nějakou partizánskou válku, protože to je to nejhorší, co může být. Ale naopak, aby tam byly ta ruská vojska by byla vítána šiříkem, vlajkami a další. Já jsem to viděl na jedné straně, taky filmy zase z ruské strany a zase jsem potom viděl z druhé, z ukrajinské strany videa, jak vítají ukrajinské armády s kytkama a tím. Jo, to jsou filmy, no, jako tady to jsou videa, to jsou videa, které jsou udělané na zakázku té které strany, jasně. Ale já mluvím o tom, že v podstatě jak si představují ti strategové na té ruské straně a proč teda to neženou tím způsobem zásadně vojenským, ale v podstatě čekají, se ta Ukrajina zhroutí. A aby tam těm lidem došlo, že jim nejde o to, aby je někdo vykořisťoval, aby z nich rval peníze a zisky, ale aby mohli normálně žít. A teď si představ, že jsem na dneska odpoledne myslím, že to bylo na Novinkách, četl článek, kde přiznávají, že Ukrajinci, když se s tím optimizaři bavili, takže tvrdili, že za před Majdanem, za proruského vedení Ukrajiny se jim žilo líp. No a nejlíp se jim žilo za existence Sovětského svazu. To tvrdí teď ty běžní chudáci Ukrajinci, ale zeptám se tě jinak, Ivane. Ty seš opravdu přesvědčen, že ten ukrajinský lid, který tam ještě je, že by někdy se mohl kamarádit s ruským lidem, když tam není rodina na Ukrajině, která by neměla mrtvé díky té válce? Rusko má za sebou obrovskou zkušenost občanské války, která byla po první světové válce. Ten osten této občanské války si ještě já pamatuju, když jsem se dostal do komunity tady v Praze, do ruské komunity, tak člověk, který byl potomek bílých, s člověkem, který byl potomek rudých, bavili se spolu normálně, ale nemohli spolu pít, protože po druhém, třetím pohárku si vjeli do vlasů. Tohle čeká Ukrajinu jako takovou. Bude to trvat 2, možná 3 generace, než se ty hroty obrousí, než prostě se... Když vymřou 2 generace. Ale třetí generace už nemá tu paměť přímou. No, ale vzhledem k tomu, že Rusko má i zkušenosti s prací ve východním Německu, kde prováděli denacifikaci, mimochodem Američané ji měli provádět v západní zóně, jak ji dělali, to je otázka. Každopádně zase z osobní zkušenosti s Němcemi, s Němci? Ano, s Němci. Němci z této oblasti vím, že v podstatě stačily 2 generace. Ona už ta první generace pochopila, v čem byla chyba a nikdo jim, protože jim nikdo nevyčítal to, že jsou Němci, nikdo jim nevyčítal to, že byli ve Wehrmachtu, že plnili tyhle úkoly, ale Rusové šli jednoznačně tvrdě a nekompromisně proti SS, SA a těmhletěm nacistickým organizacím, takže díky tady tomu jednoznačnému oddělení tam se to v podstatě vyřešilo rychle. Takže si myslím, že pokud použijí Rusové tuto zkušenost, kterou mají, tak to vyřeší i rychlejc než za ty dvě generace. Vrátíme se teďka k tomu Zalužnému. On v té své eseji, tak to je nazýváno, že to byla esej, ona to nebyla zpráva podle našich mainstreamových novinářů, ale esej,
tak on ho uváděl. Ano, já to ano. Že to byla esej. Takže on uváděl, že na začátku konfliktu měla Ukrajina 129 letadel. Z těch původních 129 letadel nemá už žádné. Ale dostává letadla od spřátelených zemí NATO a je, ty letadla jsou takhle, že on tam uvedl v té eseji v úvozovkách, ano, že ukrajinská armáda trpí naprostým nedostatkem letecké podpory, naprostým nedostatkem speciálních vojenských zařízení elektronických na ničení dronů, protože ruská strana je zaplavila drony a bez toho, že se nedá ta prvoválečná zákopová válka, ke které teď dochází, to je v podstatě poziční zákopová válka, takže bez těchto zařízení se nemůže ta poziční zákopová válka změnit opět na manévrovou. Jak to vidíš, prosím, jako odborník, ty, když už třeba Slováci tam poslali všechny letadla, které měli. Ano. Jo, já čekám, kdy naše paní Černochová tam pošle ty naše gripeny. Nepošle. Ona nemůže kvůli smlouvě. My je nemáme, my nejsme vlastníci. Ano, my jsme pronajatý a my je máme pouze pro nájmu a nesmíme je používat ve válečných zónách. A třetím zemím, ano. Jinak by tam byli. Jinak by tam už dávno byli. A manévrová válka se vede tam, kde máš široké území a máš malou armádu a ten druhý má taky malou armádu. Jo? Takže je tam spousta hluchého místa, kde se dá ten manévr provést. Ano. Tohle platilo do té doby, než Rusko provedlo mobilizaci. Protože ta fronta, dobře, částečnou, ona ta fronta byla tak dlouhá, že ty síly, které měla z hlubokého míru, ruská armáda nebyla schopna vytvořit souvislou obranu. Nebyla. Z začátku si tak mysleli, že tam přijedou, režim se zhroutí, ano, vymění se prezident a oni se slávou odjedou. K tomu nedošlo, protože místo toho, aby se prezident zhroutil, protože v podstatě za 3 dny bylo vybojováno, ukrajinská armáda byla v podstatě vylikvidovaná, tak do toho vstoupilo NATO, NATO řeklo, že ne, a začaly se tam posílat prostředky a další věci. Jo? A dobrovolníci ze všech koutů světa. Tak. Takže tím se zásadně změnila ta strategická situace, Rusko se stáhlo, neprovedlo doplnění vojsk na to, aby byli schopni pokrýt celou tu, protože to bylo politicky v té době nepřijatelné, a přišli o Charkov. Přišli. Jo? Na základě toho bylo jasné, že musí provést zásadní změny, proto provedli částečnou mobilizaci, proto... Změnu generálu. To se dělá tak, aby to nebylo vidět, protože tím se poděkuje a nechají se odejít, protože oni neudělali nic špatného, jenom prostě už neodpovídali duchu doby. Mm-hmm, jo? Ano. A tak to dělal Hitler se svými generály taky. No, a takovýho Manštejna odstavil a pak šel s prosíkem, ano, aby se mu vrátil. Já jsem na mysli Manštejna taky, přesně tak, ano. No, a takže vytvořili tuhle tu linii, začal se stavět Surovikinova linie, obrana, a postavilo se to na to, že je třeba protivníka vyčerpat, protože Rusko si to spočítalo a řekl, my nebojujeme s nějakýma 40 milionama Ukrajinců, my bojujeme s nějakýma 350 milionama Evropy. 50 státy, uvádí to Lavrov, že bojují s 50 státy světa. No, jo, takže oni k tomu přistupují tímhletím, to znáš, že početně jednoznačně jsou na tom hůř, takže jsou vlastně ve strategické obraně a snaží se to vydržet.
Ukrajina útočila ne proto, že by chtěla dobít Rusko jako takové, ale úspěchy na frontě, porážka byť místní nějaké části ruské armády měla sloužit jako mediální spouštěč pro silnou ideologickou diverzi, proto říkáme, že to není, že je to hybridní válka, protože ona neprobíhá jenom na zemi vojenskýma prostředkama, ale především v éteru, v myslích lidí. A měla vytvořit podmínky k tomu, aby pátá kolona svrhla Putinův režim, nastoupil někdo jako Gorbačov nebo Jelcin a provedl v podstatě rozpad Ruska na malinké státečky, které by bojovaly mezi sebou. No, které by byly ovládané americkými korporacemi, to je ten cíl. Ano. No, ale vytrancovat i tu ohromnou ruskou zemi bohatou. A nejvíc se ovládá tím způsobem, že oni dva budou válčit mezi sebou, aby se nemohli náhodou domluvit zpátky proti tobě. No a k tomu nedošlo, to se nepovedlo. Nepovedlo se to ani tím v podstatě zneužitím Wagnerovců k tomu takzvanému Prigožinovu převratu. Protože Prigožinovi to došlo po nějakých 24 hodinách, že je to špatně, i když já si myslím, že počkáme 20 let. Ano, už si tady říkal, že ano. To bylo možná domluvené, aby se odhalili ty vši, které měli v kožiše. Oni tam jsou tam do dneška, ale ví se o nich a některé už na to doplatili. Ty se taky, pokud jsou hodně vysoko, tak se budou taky postupně, nenápadně tam odsaď vyštípávat. Každopádně Rusko to ustálo. Včetně sankcí. Včetně sankcí. A Rusům se povedlo obrovský tah tím, že provedlo jenom částečnou, nikoli v celou mobilizaci. Nicméně, mobilizace zasáhla celý vojensko-průmyslový komplex. Tam se postavily podmínky toho rázu, že je tam státní podpora, je tam státní zakázka a pokud státní zakázka nebude splněna, tak protože je ohrožena bezpečnost státu, tak ta korporace, ten podnik, který nesplní své závazky, bude nacionalizován. Zestátněn. Takže oni vědí, že jsou pod tímhletím, řekněme, tlakem, tak, děkuju. Takže podle toho se chovají. Jo? Co se jim nedaří, je finanční sféra, protože finanční sféra je řízená přímo Fedem, takže tam ještě pořád to nemají dořešené. Nicméně i tam ty útoky nějakým způsobem oni bojují s nima jako dobře. No ale některé ty oligarchy už v podstatě eliminovali. Něco eliminovali, to, co mají na ministerstvu financí a na centrální bance, tak s tím ještě bojujou. Tam se bojuje hlavně prostřednictvím BRICSu, protože tím, že BRICS svým významem ekonomickým už v podstatě je rovnocenným soupeřem G7. Já bych řekl, že ne, že je vždy daleko dál. Já jsem se nedávno dočetl, Ivane, že do BRICSu teďka v současné době je přijímáno dalších 6 států a dalších 50 států o to projevilo zájem. A četl jsem, a byl u mě tady politolog Oskar Krejčí, který řekl, že pokud budou ty státy opravdu součástí BRICSu, to znamená obchodování národníma měnama, než se vytvoří nějaký mimo petrodolar, mimo ten v podstatě podložený jenom americkou armádou dolar, tak to bude už 75% obyvatel planety Zeměkoule. Jo. BRICSu. To se nedá ustát. Já neříkám, že ne. Jenom říkám, že ta situace je takhle, a že tam se ještě bojuje. A ještě chvíli se bojovat bude. Tvrdě bojuje, ano. A ještě chvíli se bojovat bude. Takže se v podstatě čeká na to, až se Ukrajina zhroutí, a Ukrajina se bude muset zhroutit, protože Amerika má dvě možnosti. Buď nechat Izrael padnout, anebo nechat padnout Ukrajinu. Jo? Je jenom otázka, jestli to bude trvat měsíc, dva,
Půl roku, to nevíme. Nevím, jo, proto říkám, mohlo by to být letos, ale může to být taky na jaře. A ještě jedna otázka, Ivane, prosím tebe. Já jsem se dočetl a znova podotýkám na českém mainstreamu před časem, že po 3/4 roce trvání té speciální operace, já říkám válce na Ukrajině, tak Rusové otevřeli a zprovoznili válečné závody zakonzervované za Uralem od konce druhé světové války. Já jsem úplně s úžasem se dozvěděl, že oni tam, to vím, že za druhé války to přetáhli všechno, Stalin to nechal převozit všechny fabriky za Ural, ano. Protože tam se letadla nedostali. Ale že se to zakonzervovalo tak, že ve velmi krátké době to rozjelo znova výrobu, no to jsem čuměl jako blázen. A tak jsem se potom dočetl, a to už jsem se dočetl na americkém webu, že ty zauralské i předuralské v muniční závody vyrábějí dvoj- až trojnásobný počet konkrétně dělostřeleckých nábojů, než celé na to dohromady. Ale právě to, že mají tu taktiku toho ohňové scény, tak přesto se i tam objevil takzvaný nábojový hlad. Především u té ráže 155 mm, což jsou ty velký dělostřelecký, takže tam jim výrazně pomohla Severní Korea. Ano, poslala jim tam legion. Která jim poslala jako pár ze svých velkých skladů, což v podstatě udělalo dobře obou dvou, protože Severokorejci si jednak vyskladnili starý náboje, které tam měli. A který mají určitou životnost. A můžou si v podstatě mají, dostanou recipročně novější, které už budou splňovat ten systém, že jsou, toto jsou už potom řízený dělostřelecký dělat, jo? Že jsou výrazně přesnější, takže je to modernizovaný a elektronický v podstatě. No, podle GPSky, ono to ví, kam to má doletět, takže jednak mají oba dva odbyt pro tenhle ten průmysl a pomohlo jim to. Takže ta spolupráce se Severní Koreou se Rusku velmi povedla. Na druhou stranu i Korea je silnější v kramflecích, takže si dovolila politicky začít jednat, řekněme, na úrovni rovný s rovným s Jižní Koreou. Takže došlo dokonce k setkání Kim Song. Já nevím, toho jejich představitele. No. Prostě korejského prezidenta se severokorejským lídrem. Song. Což mi vypadlo, kdybych byl mladší, tak bych řekl, že mi vypadly brejle z hlavy, protože no, to se dá úplně. No, ale to byl dědeček. No, já vím. Takže k nějakým změnám dochází. To neznamená, že by jeden nebo druhý otočil, ale že se začíná normalizovat. Song Chung. Nevím. No. Takže a my jsme se bavili o čem, tak jsme se zamotali do těch Korejců. No, že to Rusům pomohlo, tak a Korejcům nakonec taky. Že mají, a že je najrovný s rovným s jiným Koreou. A Rusům se povedla další věc, především tím, že oni vytvářeli takzvané klástry na výzkum a vývoj nových věcí, což především v Tatarstánu jsou obrovský takový ty, jak se tomu říká, líhně tohoto typu, takže začali vyrábět vlastní drony, malý drony, kterým v podstatě během půl roku ovládli nebe nad tou linií dotyku. Ano, to tam psal ten Zalužný, že musí něco mít proti dronům, protože těch tam lítá neskutečné množství. No to oni jsou relativně levný. Jestli to je za 3, za 5 stovek, prostě, jo, a je na tom kamera a to stačí, aby věděli, kde se co hýbe. Jo. Mimochodem, je to tak 2 měsíce zpátky, proběhla obrovská
Euphorie, to video má miliony zhlédnutí, to byl ten tank Aljoša, jak jeden tank odpálil sedm, tam byly asi dva tanky a pět obrněných transportérů, tak prostě tahle ta epizoda právě díky tomu dronu, že to natáčel, tak se dostala do světa a díky tomu, že se to dostalo do světa, tak ty kluci z toho tanku dostali všichni hrdinu hrdinu Ruska. Jo? Takže ta válka se změnila, zásadním způsobem se změnila a v podstatě dneska v každém družstvu už je operátor dronu a myslím si, že každá rota má takzvanou antidronovou pušku, což je taková neforemná trošku větší puška, která na tu vzdálenost, já nevím, 200-300 metrů se střelí zase dron, na který oni to, to na elektronické bázi, jo, že prostě mu tam něco utaví a on si... Ivane, vysvětlím ještě jednu věc. Já jsem laik, já mám rád historii a historie lidstva je historie válek samozřejmě, takže jsem se těma válkama zabýval od prehistorie až do druhé světové války. Ale vždycky platilo, že když válčejí dvě strany a jedna strana i druhá strana chtějí vyhrát, tak ta vyhraje tím, že obsadí území toho protivníka. Vysvětli mi myšlení paní Pekarové Adamové, která minulý týden, nebo předminulý týden, to znamená v době, kdy už jasně vidíme změnu toho válčiště a toho způsobu války na té ukrajinské frontě, prohlásila, že Zelenského musí Česká republika podporovat do konečného vítězství nad Ruskem. Mě zaujalo to konečné vítězství nad Ruskem. To si myslí tato dáma, nebo co to je, že oni obsadějí Moskvu, nebo jaký je vítězství podle jejich terminologie vítězství, nebo Zelenského vítězství nad Ruskou federací. Jaký by to bylo vítězství? Co by museli dosáhnout, aby mohli říct, vítězili jsme? Pád Putina. A nebo stažení vojsk, jsem si říkal? Ne, pád Putina. To přece nemůžou. Ona si furt myslí, že dojde k pádu Putina. A Putina může svrhnout pátá kolona. A pátá kolona ho svrhne tehdy, když na frontě to bude tak, že ty ruský vojáci přestanou bojovat, že prostě opustí frontu a že to dopadne jako... Je to plánovaný tak, jak to proběhlo na konci první světové války, kdy po bruselovské ofenzivě, kdy měli ruská vojska v podstatě otevřený prostor, že obsadí Bulharsko, tak najednou byli rádi, že podepsali vůbec ten Brest-Litevský mír. Oni potom, já jsem o tom taky mluvil tady už v rádiu během té první světové cyklu, během první světové války a nebudeme se k ním vracet. Ale tam to bylo složitější, že jo? Jasně. Ale Brest-Litevský mír, to bylo svinstvo, který podepsal Lenin na příkaz. Ty máš tu výhodu a nevýhodu, že znáš detaily. Já to přednáším normálním lidem, kteří o tom vědějí možná míň než já, nebo malinko víc, než vím já. Jde o to, že prostě, když se zhroutí ta armáda, tak ten stát najednou nemůže válčit a v podstatě musí přijmout podmínky, přestože vyhrával. A Brusilov se musel stáhnout. No, a to je přesně to, co oni chtějí od ruské armády. Proto vlastně ten pokus o tu Wagnerovskou spouru, řeknu to takhle, tak to mělo mít za následek to, že i ostatní jednotky začnou opouštět frontu a tím pádem... To měl být ten kamínek, co spustila vytávinu. Tak, jo, a tím pádem pátá kolona svrhne Putina, protože koukej, ona se mu rozběhla armáda, oni už neválčej a to je to konečné vítězství, jak to má v hlavě namontovaný pravděpodobně paní Pekarová. Jdeme na Blízký východ, máme 4 hodinky. Co mu kecanej? Boba. Ivane, já jsem z té války Izrael-Palestina na velkých rozpacích. Já už jsem tady v rádiu několikrát opakoval a opakuju to i teď.
Já nejsem v té válce ani na straně Izraele, ani na straně Hamásu. Já jenom lituju těch obyčejných lidí na obou stranách, kteří, jak to zpívá Suchej v Tulipánu písnice, umírají proto, že se mezi sebou páni chtějí prát. Jak ty na to, na tuhle tu válku koukáš? Je to velice nebezpečná válka. Vysvětli proč. Je to velice nebezpečná válka. Ale nemůžeme tam hledat viníka, protože viníka nenajdeme. Lidi, kteří znají trošku starý zákon, vědí, že izraelské kmeny měly obrovské problémy s filištinskými. Filištinští jsou v podstatě dnešní Palestinci. Takže tam je to ta řevnivost, mám-li to říct slušně, je tam 5000 let. Ano, 5000 let. A najdi prostě viníka, kdo začal. Ano. To prostě nejde. Nejde. A když si na to koukneme z novodobé historie, kdy rozhodnutím vlastně OSN vznikl stát Izrael v tom roce 47? 8. 8? To fakt bylo až 48? Tak, já to tak mám zafixované, ve 47. roce o tom jednalo OSN. Jo, 47 to bylo rozhodnutý a 48 bylo vyhlášený. Jo. Tak vlastně v okamžiku, kdy byl ten stát Izrael vyhlášený, objevili si tam první osadníci, tak se zvedly okolní státy, že teda oni s tím nesouhlasí a že je naženou do moře. A tyto dva rozdílné názory od toho roku 48 jsou tam realizovány v podstatě do dneška. Akorát z hlediska síly jednotlivých stran k tomu dochází buď na verbální, anebo teda i na tom, jak říkají uctívači Kobu, na šesté prioritě. To znamená válečným způsobem. Já si pamatuju, když jsem se narodil v roce 49, já si to nepamatuju samozřejmě, ale že už jsem byl na světě. Na přelomu 48-49 tam vznikla ta první izraelsko-arabská válka a Československo tehdy tam posílalo MIGy 15, včetně pilotů, kteří jim v podstatě těmi MIGy 15 zachránili i ten izraelský stát. A potom jsme sem pozvali izraelské adepty na ty, a ty tady u nás studovali tu vysokou pilotáž. Takže my jsme stáli na straně Izraele. Teď ale my jsme součástí Evropské unie a Evropská unie podporuje dlouhodobě Hamás. Co kdyby jenom dlouhodobě Hamás, ale dlouhodobě provádí politiku infiltrace islámských bojovníků, kteří samozřejmě bližší košile než kamát, v tomto konfliktu stojí na straně Palestiny, ať stojí co, a Hamásu, ať to stojí, co to stojí, protože to jsou muslimové a tam to jsou židé. Hmm. Takže ten konflikt má výrazně náboženský charakter a tento výrazně náboženský charakter se přenáší do celého světa, včetně Evropy. To nejsou jenom demonstrace v Německu, to nejsou jenom demonstrace ve Francii, ale i u nás. Ale to jsou i pogromy, ano. To jsou malované nápisy na dveřích, kde se předpokládá, že jsou židé. Ano, v Německu se to děje běžně, ano. To jsou v Turecku nápisy na obchodech, že židům vstup zakázán. To už jsme za hitlerovského Německa. Ano. A ono to má ještě další rozměr. Američani samozřejmě tam mají velký výsostný zájem, to je, protože Izrael oni živějí v podstatě. Proto tam poslali nejenom ty dvě nejmodernější letadlové lodě, ale i tu jadernou ponorku, kterou nechali po dlouhých letech vynořit. Aby taky svět jí viděl, jo? Aby viděl, že tam opravdu je. Je, no. A já se, to je moje otázka, Ivane. Nebudou se snažit zatáhnout do té války Irán,
to je poslední země, kterou podle doktríny za Obamy, když měli zničit těch 7 arabských států, 6 zničili a jediný Irán zatím ne. A byl tam na jedním z prvních míst. Já mám strach, že budou chtít zatáhnout do toho Irán a to by byl průšvih. Nemusíš mít strach. Oni to chtějí udělat a dělají všechno pro to, aby k tomu došlo. A z toho mám strach. To je, tvoje obava je naprosto to. Protože Irán, ač mi, já jsem přesvědčený o tom, že ten Irán tu jadernou bombu má tady a že ji použije. Tady jde o to, že Irán je na vzestupu. Irán se stává velmi silným regionálním hráčem, ano, děkuju, s tím, že tam je pravděpodobný přesah na globální úroveň, to znamená, to je jedno z možných konkurentů Spojených států do budoucna. Irán svojí existencí začíná ohrožovat dominanci Spojených států minimálně na středním a Blízkém východě. Jak jsou příznivci do BRICSu, žadatelé o BRICS? No, to je pochopitelný. Takže oni potřebují oslabit Irán, tak jak potřebují oslabit Rusko. A tak, jak oslabili Rusko pomocí toho, že nechali vykrvácet kus Ruska, které se nazývá Ukrajina, tak se snaží tady vytvořit podmínky, aby mohli vyčerpat Irán, což zhruba 20 let zpátky se jim povedlo díky iránsko-iráckému konfliktu. Tam byl slouha Američanů Hussein, který jako... Když se jim přestal hodit, tak ho udělali. Ano, takže... Nicméně rány z tohle toho vzájemného konfliktu, ne, že by byly úplně zacelený, ale nevraživost tam je. Ta tam bude ještě dlouho. A navíc je tam rozdíl šítové a suniti. Jo, a s tím se hraje. Nicméně ano. Pořád oba dva jsou dneska v situaci, že mají společného nepřítele, tak přestože nejsou přátelé, dneska jsem slyšel krásné přirovnání, krokodýl, který sežere mého nepřítele, ještě není mým přítelem, nicméně je dobré to takového krokodýla, pokud to umím použít. Že jo? Takže... Já ti přidám jiný citát, který je už hrozně starý, když vyčítali rozenému komunistobícovýmu Winstonu Churchillovi, že pomáhá Rusku a spojil se s Ruskem v boji proti Němcům, tak on prohlásil větu. Když chci zničit Lucifera, spojím se i s čertem. Jo. To řekl Winston Churchill na začátku druhé války. Takže teď nebudeme řešit Churchilla. To by bylo na hodinu. Ne, to je jenom... Ano, děkuju. Jenom citát. Takže ano, Spojené státy potřebují válku s Iránem, protože tím by posílili svůj vliv v této oblasti a to je zdroj ropy. Jo? A dneska ceny ropy jsou šíleně vysoko. Spojené státy mají strategické zásoby velmi, velmi nízko. Průmysl vzhledem ke strategii, kterou dělali posledních 30 let, kdy si mysleli, že budou elektronicky ovládat celý svět a průmysl bude rozmístěn všude, možně jenom ne ve Spojených státech a nadspoli to hlavně do Číny, že jo? Tak teď nemají vlastní průmysl, nemají co. Takže je obrovský deficit. A když se bavíme o válce, bavíme se o tankách, o pěšácích, o letadlech, ale to, co je determinující ve válkách, opravdových válkách, je logistika. A logistika znamená výroba, přeprava, skladování, dostat prostě ve správný čas na správné místo to, co ty lidi tam potřebují. A tohle to Spojeným státům kulhá. Proto nejsou schopni utáhnout Ukrajinu a Izrael,
Přesto, že Izrael je v podstatě ve srovnání s tou Ukrajinou blízko. Ale to je malinká část té fronty. Ale s tou perspektivou války s Iránem, oni tam nacpali ty dvojenecky, nicméně ty už se zase stahují zpátky, protože tím, že Rusko začalo tam patrolovat v Černém moři s kinžálama, jim dalo najevo, že v okamžiku, kdy letadla z letadlových lodí se dostanou do vzdušného prostoru Iránu, tak ty letadlové lodi půjdou ke dnu. A to nemusí být ani ve Středozemním moři, to tam dolítne, z toho Černého moře to tam dolítne. Ale máš pravdu, protože v historii lidstva, historii válek platilo vždycky, že ty armády snažili se v první řadě přetnout zásobovací trasy, protože každá armáda potřebuje jíst. Ano. A když se přetnou zásobovací trasy a voják je hladovej, no tak radši uteče, než by bojoval hladovej, že jo? No, protože v první řadě se musí nacpat, ano, to je ta logistika. To je ta logistika, co si to tak, že proto jenom říkám, že to je platí. Teď na co dojel francouzský mocnář Napoleon v Rusku? Když si vemeš jednotlivé bitvy, tak on v podstatě žádnou bitvu neprohrál, ale prohrál válku. Proč? Protože měl tak obrovskou armádu, že nebyl schopený zásobovat z Evropy, to nešlo. 750 tisíc lidí. No, to nešlo za tehdejších podmínek zásobovat z Evropy, takže to zásoboval z místa. To se vždycky drancovalo, ano. A protože se vědělo, že se bude drancovat, tak mu prostě Rusové vypalovali vlastní vesnice předtím, než tam to. On pak s tím vypáleným koridorem musel jít zpátky. Protože do vypálené Moskvy. A pak celým tím vypáleným koridorem zpátky, proto z té Grande Armé, mimochodem, ve které byla jenom třetina Francouzů, zbytek byli Němci a další národy. Těch Němců tam možná bylo více, jak těch Francouzů. Včetně Rakušanů, celé Evropy tam byli lidi. Tak to, co došlo zpátky, tak byly zbytky. Byly zbytky asi 220 tisíc lidí a já si pamatuju, když jsem dělal tenhle ten a budu znovu dělat cyklus Napoleon Bonaparte podrobně. A jak si pamatuju, že car Alexej, kterého třeba někdo považuje za nejlepšího cara ruského, já ne, protože prohrál bitvu Slavkova svým rozhodnutím nevojenským, tak ten chtěl vyměnit Kutuzova, když už tu dělal právě taktiku spálený země a Kutuzov řekl tomu carovi: výsosti, já vám zaručuji svým jediným zdravým bokem, že Napoleona donutím žrát vlastní koně. A oni je taky žrali. To je jenom taková perlička. Na závěr, jo? Na závěr. A takže, Ivane, my se budeme bavit po přestávce dál. Já se jenom podívám. Máme tady dotazy nějaké, takže vážení posluchači, víte moc dobře, že se SMSky a potom i volá na telefon 731 727 756. No a my si s Ivanem jdeme dát čtvrt hodinky přestávku, aby si Ivan konečně mohl vypít ten čaj. Tak máme po přestávce. Ještě jednou vítám Ivana Kratochvíla tady ve studiu. Ivane, ještě jednou ahoj. Ahoj a dobrý večer všem. Tak já se podívám, vážení přátelé, na to, kolik tady máme SMSek, že bychom se do nich pustili. Je tady hodně. Takže jdeme na to, Ivane. Jo. Dobrý večer, pánové. Po síti se šíří video nahrané Zálužným, kde říká, že Zelenský začíná likvidovat své odpůrce a sám Zálužný se obává, kdy přijde řada na něho. Z Francie zdraví Petr. No, Zálužný je příliš viditelná persona s příliš velkými vazbami na armádu Spojených států na to, aby klaun Zelenský ho mohl nějakým způsobem zlikvidovat. Jo? Oni spadnou spolu. No ale na auto nehoda. Letecká nehoda.
Nehrozí. To by musel provést někdo jiný, ne Zelenský. No tak Zelenský by to samozřejmě neudělal sám, ale někoho pověří. Ne. On není ten, který tvoří. On není ten, který může řídit tajné služby. On je tam postavený, on je vidět, ale to nejsou jeho rozhodnutí. Jistě, které... on je jenom herec, který hraje svoji roli. Tak. Jako naše vláda celá. V podstatě ano. Tomu se možná ještě dostaneme. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Dnes jsem viděla video, jak bývalí zajatci ukrajinští dnes složili vojenskou přísahu Rusku. A pak ještě video, kde nějaký ukrajinský generál vyzývá ukrajinské vojáky k puči. Hezký večer, Silvie Ústí. Já jsem to neviděl, tohle video teda. No, já jsem tohle video neviděl, takže, ale že by něco takového běhalo, jsem ochoten připustit, protože mám jiné informace a jsou v podstatě odpovídající tomu, co říká ta paní. Nevím, jestli nějaký generál vyzývá k puči, nicméně ty hlasy i z té opozice, která se vytváří z lidí, kteří podporovali za Porošenka ten režim, tak dneska jsou v opozici. Ona jim tam vzniká už opozice vnitřní tímhletím způsobem z těch prověřených kádrů. Takže se budou snažit zvrhnout Zelenského, věřím tomu, že ano. To jsou takové průzkumné balónky. Řeknu to takhle. Z toho geopolitického hlediska Spojené státy potřebují, aby na Ukrajině se chvíli přestalo válčit, protože prostě ta spotřeba všeho na té frontě je větší, než kolik jsou schopni vyrábět a dodávat. Takže takové příměří na 3-4 měsíce by strašně jim přišlo vhod, protože by mohli docvičit útvary, dodat materiál, dovyrobit techniku. Dobrovolníky. Teď už teď tam máš, já nevím, kolik tisíc Poláků. Jo, a ty tam půjdou, protože kdo chce v polské armádě dneska dělat kariéru, tak musí projít Ukrajinou. Já jsem viděl video, Ivane, tohle to, co píše paní Silvie. Já to ještě potom dopovím. Dopovím, já myslím, že jsi skončil. Ne, protože ona se ptala jako na toho generála, takže ano, toto. Ano. A co se týká té ukrajinské jednotky na ruské straně, ono už dneska Ukrajincům, těm normálním, dochází, že pokud má lid Ukrajiny, to znamená lid žijící na Ukrajině, mít nějakou budoucnost, tak jeho budoucnost je v rámci Ruska. Tak jako se Ukrajina rozvíjela v rámci ruského impéria, byla jeho průmyslovou i potravinovou v podstatě nohou, podporou celého impéria. Ta Ukrajina hrála vždycky vážnou roli a na Ukrajině bylo dobře, ať už bylo v Rusku jakkoliv, tak oni vědí, že prostě v rámci Ruska mají šanci se rozvíjet, růst, mají tam perspektivu budoucnosti, kterou tady nemají. Takže to jsou lidé, kteří odešli, přešli hranic, tu frontu, povedlo se jim utíct do zajetí, protože ono na té frekvenci 149-200, jestli jsem si to dobře zapamatoval, to je frekvence, kterou má ruská armáda postavenou na to, aby se mohli vzdávat ukrajinští vojáci do zajetí, tak tam přicházejí nejenom jednotlivci, ale jsou případy, že už přišly celé jednotky. Ano, já jsem to právě chtěl říct, já jsem to viděl, video, kde přišla celá jednotka, já nevím, jestli rota nebo kolik, ale celá jednotka tam přišla do toho zajetí, jo, a ty ruští vojáci se s nimi normálně zdravili, normálně... No samozřejmě, protože všichni mluví rusky, to akorát... Prostě těmhletěm už došlo, že hrát si na Ukrajince, na někoho, kdo je víc, kdo je potomek Bohu a já nevím prostě, co jim tam ještě cpali do hlavy, že je to nesmysl. No a oni pokud chtějí normálně žít, tak ví, že prostě tu šanci pro sebe i pro svou rodinu má v rámci Ruska a získat ruské občanství dneska znamená projít
ruskou armádou, nejlépe na frontě. Takže tyhle ty lidé jdou, zažádají si o ruské občanství a oni ho dostanou po té, co vytvoří prostě jednotku a jdou válčit. Jinak, když jsi říkal o tom, že tam se nedostává toho vášho materiálu, tak já jsem si dneska přečetl vyjádření jednoho z vůdců Hamásu. Oni nevědí, který to je, protože oni jsou v utajení. Ano. A který dal jako na sítě, že válka se nejedná jenom o válku v Gaze, že Hamás počítá s dlouhodobou tvrdou válkou na frontě palestinsko-izraelské. Mm-hmm. Takže tam bude zákonitě také docházet k vyčerpání zásob zbraní a Izrael i Hamás budou potřebovat dodávky. Ano. A Hamás má podporu celého islámského světa. No. Jo? A Izrael Spojených států, no. A najednou se ocitá Ukrajina na druhé koni. No. A jenom otázka, jestli se to rozhoří natolik, aby se do války zapojil i otevřeně Irák, Irán, Sýrie má obrovský problémy sama se sebou, ano, jo? Ale může se stát, že přestanou existovat americké vojenské základny třeba na syrských ropných polích, kde jim Spojené státy vlastně normálně kradou ropu, jo? To samý v Iráku, prostě může dojít k tomu, že Spojené státy přijdou o tyto základny a tím pádem zase o další zdroje příjmu. My se smějeme paní Černochové, že chtěla vystoupit z OSN, nejradši to rozpustit, ale na Spojené státy na OSN zvysoka kašlou, protože oni jsou vojensky, ty základy na ropných polích, mají bez rozhodnutí Rady bezpečnosti OSN, což je teda nepřípustné. Je to, a tam se píše v té chartě Rady bezpečnosti, ano, že to je agrese, ano, pokud tam přijde někdo, o Spojených státech se jako o agresorovi nehovoří. Druhá věc, že zatímco ruské vojska, nebo ruská vojska tam byla na pozvání opakovaně legitimně zvoleného prezidenta Asáda. Země, Bašáda a Asáda, tak Američany nikdo nezval. A jsou tam. A jsou všude. Jsou to agresoři. Ale, Ivane, otázka. Myslíš si, že jestli to bude dlouhodobá záležitost válečná tam na tém Blízkém východě, že by to mohlo uspíšit pád režimu Kyjeva a došlo by k míru? Protože Kyjev se neudrží, Kyjev drží ekonomicky Spojené státy a Evropa. Ano. Jo? A Evropa je dusená Spojenými státy, protože Spojené státy mají obavu, že by Evropa se mohla spojit s Ruskem a tím by vznikl obrovský konkurent. A hlavně Německo s Ruskem. No dobře, no, tak Evropě vádějí Němci. Ano, ano, to je pravda. Ano. My jsme německá kolonie. Ano, Slovensko je německá kolonie a tak dále, takže jedno, jak to nazvem. V podstatě víme, o čem, ano, o čem máš to pravdu. A takže nás musí přidusit, aby jsme jim nemohli konkurovat, proto se odpálili ty Nord Streamy a další věci. A jenomže, když padá evropská ekonomika, my padáme na ústa, tak nemá se kde brát pro Ukrajinu. Jo? To je v podstatě je to spojené nádoby. A hod nemní. Tele naše strana, bohužel naše strana, nemá na to, aby vedla dvě války, které mají takovouhle intenzitu. Nemáme na to. Nemáme na to ekonomicky, nemáme na to vojensky. A my ani průmyslově. Jinak podle Tomia Okamury, který si to nechal zjistit, za rok 2022 stálo, to od toho dubna, února, co začala ta válka, tak česká pomoc Ukrajině tvořila 100 miliard korun. Jenom za rok 22. A říkal, že neví, kolik, ještě to není spočítané, kolik to bude stát za rok 23. Takže
Na tohle to jdou ty dluhy české vlády, tyhle ty současné pětikolky. My si půjčujeme za obrovské úroky, my to budeme splácet, ale všechno to jde na Ukrajinu. Přesně tak. Tak jdeme a to ještě nemluvíme o tom, že není penicilin a další věci. Že nejsou léky. Ale tam posíláme kamiony léku zadarmo. Ano. Dobrý večer. Já si nemyslím, že jedním důvodem tlaku na kokeše je jen komplikace z amerických mírotvorců v Palestině. Druhým a hlavním důvodem, myslím, je to, aby BlackRocku tam po zhroucení kyjevského režimu vůbec něco zbylo z toho, hlavně pozemků, co jim tam za tu takzvanou vojenskou pomoc upsali. Po válce může vítěz smlouvu klidně anulovat, jako po likvidaci protektorátu u nás. Jediným, kdo z té bandy zatím nepochopil, je právě Kokeš. To, že jadernou velmoc nelze banderovci porazit, muselo být všem normálně uvažujícím jasné od počátku. Zdravím, Petr. Petr S. Takže děkuji za přečtení SMSky. Pan Petr. No, máš k tomu něco? To je jeho názor. Já si teda myslím, ano, je to pravda, že ona už nepatří ani země, protože už se tam, a viděl jsem i videa, jak to natočili prostí Ukrajinci na telefon a dali na sítě, jak se tam bagrují, protože na Ukrajině byly takzvané celiny. To je metrová, až metr hluboká nebo vysoká vrstva černozemě. No a oni bagrujou a nakládají na auto a potom na vagony a odlifrovávají si to k sobě. Takže mají tam nakoupený všechno možný. Vždyť ta ukrajinské kontaminované obilí není ukrajinské, protože už to všechno patří západním korporacím, to obilí. No. Takže Ukrajina z toho nemá ani halíř. Má ze zdanění lidské práce. Jedině tak. Protože to, tam to pěstují ukrajinský lidi. Takže jdeme dál. Ano. Dobrý večer, pánovi. Děkuji za vaše rádio. Děkuji za hosta a super pořad. Myslíte si, že nás v příštích letech čeká třetí světová válka? Nebo se Deep State smíří s tím, že už nebudou světovým hegemonem, ptá se Petr z Frýdku. Třetí světová válka už je rozběhnutá, jsme v ní. V podstatě ano. A můžeme říct, že v podstatě už jsme v počáteční fázi té horké části. Nicméně, pokud si pod tím lidé představují pouze použití zbraní hromadných ničení, především jaderných zbraní, tak tam jsme se ještě nedostali. Zaplať Bůh. Zaplať Pán Bůh. Jo, ale jinak přesně tak, máš naprostou pravdu, když už to řekl přece náš neomylný premiér. Že jsme ve válce. Ano. A ten se přece nikdy nemýlí. No, jinak prosím tebe, mimo mísu teďka, Ivane, co říkáš na to, že ho odmítli v Nigérii, Síkelu v Saudové nechtějí, že teda, a on potom teda, když ho odmítli v té Nigérii, tak on blbec jede do Německa a tam ukazuje ještě na videu, jak si lacinější nakoupil v Německu a ještě to stejné zboží mají za méně peněz ve větším balení. No v Německu, já jsem před reakce německých Bild a ten jejich Welt an Sonntag a takovýhle věci, ty bulváry, to ty si z něj dělali takovou srandu z toho našeho premiéra. Ivane, co říkáš na to, že my máme vládu, který se směje celý svět, včetně afrických zemí? No, protože to není vláda, která by byla vládou našeho státu, našeho národa, zvoleného našim lidem, ale jsou to lidé, kteří jsou tam ustanoveni rozhodnutím kohosi a ten někdo má zájem na to, aby tady nic nefungovalo, aby se to tady zlikvidovalo. A pokud chceš něco zničit a zlikvidovat, tak nemůžeš brát ty, kteří jsou
vlastenci, kteří pro národní, pro národ, kteří jsou, ale kteří jsou i duchovně, intelektuálně na výši, protože i člověk, který chce ublížit, prostě člověk, který má vzdělání a má nějaké hodnoty morální, tak těžko bude něco ničit. Takový člověk chce stavět, chce tvořit. To je přirozenost člověka. Takže tam musíš dát člověka, který nedosahuje morálních hodnot takových, aby si uvědomil, že úlohou člověka na zemi je tvořit. Takže tam nemáme tvůrce, máme tam vybrané lidi, kteří jsou poslušní, kteří jsou vědomi toho, že post, který zastávají, nejsou schopni zastávat a jsou tam jenom proto, že je tam někdo určil a tomu někomu jsou neskutečně vděční, protože by v životě sami něco takového nedosáhli. A tak jako sluha na císařském dvoru je namyšlený a myslí si, že sežral veškerou moudrost, protože je sluha na císařském druhu, tak se podle toho chová. Já jsem poslouchal přednášky pana profesora Koukolíka a tak on zaprvé říká, že už se dneska nehovoří o psychopatech, ale moderním termínem nebo moderní terminologií jsou to deprivanti, ale já to říkám po staru. Takže mě ještě učili, že zatímco normální pozitivní člověk je určen k tomu, aby budoval, rozvíjel, zabezpečoval rodinu, psychopati ničí. Mm-hmm. Psychopati mají touhu ničit všechno kolem sebe. Včetně sama sebe kolikrát. Takže my podle tohohle toho máme vládu psychopatů. V podstatě, a nebo podle pana Koukolíka deprivantů. Podle této definice to tak v podstatě odpovídá. A teď jsi mi připomněl z dob dávných minulých, kdy jsem začínal a bral moudra vojenská, tak jsem měl jednoho starého politruka, který mimochodem byl největším statkářem v blízkém okolí. A ten tvrdil, že iniciativní blbec je horší než třídní nepřítel. To se říkalo, ano. A ještě se říkalo jednu věc. Pes je nebezpečný ze předu, kůň ze zadu, blbec ze všech stran. Ano. Tak, jdeme na další otázky. Dobrý večer, pánové, na úkropí, ale vezmeme teď telefon, já to potom přečtu. Vydržte, my si musíme vzít sluchátka, abychom vás slyšeli. Tak, teď už je máme nasazené, tak teď už můžeme. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím Svobodné rádio, Jura z Hané. A já bych jenom takhle pro zlehčení měl jednu připomínku. Když ty naši umělci byli v té Keni a odmítli je v Nigérii, nebylo by bývalo lepší, kdyby s něma vypravili autobus na safari a tam je vysadili a nechali je sežrat lvům? Aspoň bychom se jich takhle v pohodě zbavili. To já vám řeknu jiný takovýhle příběh. To kdysi takovýhle lidi jezdil lovit nějaký na safari nějaký anglický lord a vyprávěl těm lidem, potom když se vrátil, že zastřelil hrocha, slona a já nevím co ještě, a oni říkali, kolik si zastřelil lvů, a on říká, no lva jsem neviděl ani jednoho, ale zastřelil jsem strašně moc plísňáků. A on říká, prosím tebe, co to je plísňáky? Co to jsou plísňáci? Úplně, já nevím, ale lezlo to po stromech a žvalo to plísnou. To se říkalo za minulého režimu tohle. Takže díky za zavolání, já jsem to taky chtěl odlehčit. Tak děkuju. Naschledanou. Tak teď už budu tu. Ano. Dobrý večer, pánové. Na úkropí je prakticky vymalováno. A tak postupně mizí ty dezinformace v tom pravém slova smyslu o tom, jak Ukravinci nad Rusem vítězí. Vzpomínáte, jak děda se střelil suchuje vzduchovkou? A jo? To byla lovecká puška snad, ne? Nevím.
Dlouho jsem také nic nečetl o tom, že Rusové používají na spalování svých padlých vojáků mobilní krematoria. To, když jsem četl poprvé, rozesmála mě otázka, jak by pec jako fungovala, snad ne na zásuvce 12 V. Nepraktické by bylo, i kdyby u toho stály cisterny. Vždyť práce na spálení lidského těla je přece na spálení lidského těla je potřeba žár asi 750 stupňů. Inu, co Liptardové nevymyslí. Co si o tom myslíte, Jiří Oborný z Střeviče? Ono na každém šprochu je pravdy trochu a o krematoriích a pojízdných krematoriích se opravdu mluví, že se o nich mluví na té druhé straně, protože tam jsou ty ztráty výrazně vyšší. A dokonce to bylo doporučeno americkými poradci, protože dostalo se k mi taky z mainstreamu amerického, kde vyčítal jistý podnikatel, že oni si kupují půdu a místo, aby ta půda byla osázena tím, co chtí po nich američtí investoři, tak oni místo toho tam stavějí hřbitovy. Takže by bylo jako lepší, aby změnili své zvyky a začali to spalovat. A opravdu se mluví i o těch pojízdných krematoriích, protože ten žár se tam samozřejmě vytvořit dá. A ono z hlediska hygieny, a teď si nedělám srandu, opravdu mluvím vážně, když si vezmete, že abyste zlikvidoval tolik těl, aby nedošlo k epidemii tyfu a dalších nemocí, které vám může zdecimovat armádu, tak ta těla musíte nějakým způsobem likvidovat. A buď teda máte dostatek buldozérů, že uděláte hromadné hroby a zasype se to nehašeným vápnem, anebo nemáte tyhle prostředky a pak je třeba to spálit. A je pravda, že co se týká, a je to statická linie dotyku, tak na těch fotkách z linií dotyku se tam válí těla ukrajinských vojáků v různém fázi rozkladu. Jinak já, když jsem četl Norimberský proces, tu knihu od toho psychologa Gilberta, tak tam prohlásil jeden z těch nacistických velkých vůdců jemu soukromně, že problém nebyl zabíjet, problém byl likvidovat těla. Ano. To byl ten problém, proč nezabili ještě více v těch koncentracích lidí, protože oni je nestačili spalovat. No. Takže asi takhle. Tak mám tady další. Vážení pánové, dovolím si vás opravit. V roce 1948 jsme do Izraele neposílali letouny MiG-15, ty jsme ještě neměli, ale anglické letouny Spitfire, 50 kusů, které si naši letci dovezli z Anglie a předělané Messerschmitt 109 alias Avia S-199. Navzdory pochybným kvalitám byly tyto letouny neuvěřitelně předražené. Komunisti na tom akorát pěkně vydělali. S pozdravem váš posluchač Rostislav Toman. Já jsem, pane Tomane, četl, že my jsme tam do jakési války posílali naše MIGy, včetně letců, a viděl jsem i fotografie. Takže možná to bylo později. To muselo být později, protože má opravdu pravdu, v této době se jednalo o tyhle ty. Nicméně jsme byli v té době jediní, kdo jim to letectvo vůbec poslal, takže předražený, nepředražený, byla na tom závislá existence Izraelu jako státu jako takového. Ale já jsem opravdu viděl, já bych je našel, možná, že mám v archivu, ty fotografie těch MIGů 15, které tam i s našimi letci psali, a dokonce se o tom hovořilo v nějakém oficiálním zápise. Nevím. Ale bylo to asi později, teda, protože oni tam válčili v podstatě pořád, ty Izraelci. Tak další. Dobrý večer ve spolek. Mám dojem, že ministryně války a velitel na hradu budou muset řešit velké dilema, jak zmobilizovat a rozdělit české rezervy pro Ukrajinu a Izrael. Nedej bože, aby to ruplo ještě na Tajvanu. Musela by nastoupit Pekary a Zastrčil. Omlouvám se, ale co nám pomůže, že budeme ustrašení. Ustrašení? Sedět v koutě. Věřme, že to celá civilizace ustojí,
a ten zdravý rozum zvítězí. Nyní bychom měli jít do ulice s bílou holubicí. Zdraví Jiří Langmajer a ještě nám tady děkuje, nebo mě děkuje za Ortela, Matušky i Bobka, co jsem pouštěl jo. O přestávce. Takže Ivane, co ty na tohleto, kdyby to ruplo na Tajvanu, kam bychom posílali ty peníze? Tajvan nám může být ukradený, protože je opravdu na druhé straně zeměkoule. Projeví se akorát v tom, že se může zostřit ta situace u nás, protože si musíme uvědomit, že když budeme používat, aby jsme tady nemluvili půl hodiny o tom, tak jsme v podstatě v pozici protektorátu Böhmen und Mähren, když hitlerovská vojska bojovala tam, kde bojují dneska Ukrajinci a evropská vojska. Takže naší úlohou je zbrojovky, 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 muničky. A Winterhilfe. A Winterhilfe, přesně tak. Takže nějaké vládní vojsko, které v podstatě tady je, tak je úplně jedno, jestli je v Itálii nebo někde jinde, protože to opravdu nehraje žádnou zásadní roli, má to roli pouze politickou. Jinak naši lezli do zadku, vystrčil tam byl, jsem Tajvanec, jak se chtěl podobat Kennedymu, když to řekl Ich bin ein Berliner. Ano. Byla tam Pekarová, jo. A to. No a jak se nám Tajvanci odvděčili? Oni chtěli tady v Evropě vybudovat továrnu na mikročipy. No a nevybojují v České republice, ale Německu v Drážďan. No a paní Pekarová řekla, no to je naše vítězství, teď je to jenom 30 kilometrů za hranicema. Chápeš to? Ano. To je neskutečný. Myslím, paní Pekarová. No samozřejmě. Tak jdeme dál. Vážení, vynikající pořad, ale alfa omega, proč nemají Palestinci svůj stát? A Duda chce Moravěckého a za třetí mohou být potopený US letadové lodě. A co by to znamenalo? Děkuji, Vašek. Takže vememe nejdřív telefon a potom zodpovíme tu otázku, jak přeštu ještě jednou. Tak už si můžeme povídat. Dobrý večer. Dobrý večer, tady vás zdravím. Můžu? Můžete. Já vás zdravím, pane Kapale, zdravím i vašeho hosta. Dobrý večer. A jenom jsem chtěla říct, že já jsem žila mezi nigerijskou komunitou a musím říct, že jsem se hodně smála, když jel pan Fiala do Nigerie. Protože... prosím? Smějeme se. Protože vlastně naše vláda furt říká, jak patříme na západ, ale vlastně Nigerijci, tak jak já je znám, tak v západ moc oblíbě nemají rádi. Hlavně USA nadávali na to, že jim tam těží ropu, ano. Že z toho nic nemají, že naopak ty vesnice v okolí mají ropu i v pitné vodě. A teďka se vlastně obrátili na Čínu, Rusko a jsou strašně spokojení s tím, že teda tam přitěží teďka ropu Čína a že jim za to staví infrastrukturu, školy, školky, nemocnice. Takže oni se vlastně tímto úplně od západu odvrátili a podle mě teda nevidí nic, co by jim Česká republika tím, že my jsme ti, kteří poklonkují západu, co by jsme jim mohli nabídnout. Takže jsem jenom chtěla dát takovou jako malou informaci, že teda jsem čekala, že jako tam jede pan Fiala úplně zbytečně, protože vlastně tam to mají teďka Číňané pod palcem. No ale tento odmítnutí krátce potom předtím, než tam má přijet, tak to je taková facka celé naší diplomacii. Já se taky nedivím, že ho odmítli, protože Nigérie se hlásí k BRICSu, že jo, samozřejmě. Takže co by tam dělal prezident, teda premiér Nochsleda Spojených států, takže ale že to nechali na poslední chvíli, to je vyložená diplomatická facka. A nebo jsem si říkala, jestli jim třeba Číňani neřekli, že třeba jsou nespokojeni s tím, jak ta vláda naše se vyjadřuje o Číně. To určitě jo, určitě jo. Určitě tam budou, jistě. Tak jo, díky. Tak já vás budu poslouchat, děkuju moc za pořady a přeju všem hodně zdraví, hlavně vám, teda ať jste zdraví a ještě dlouho tady můžete vysílat, ano? Ano, děkuji. Tak naschledanou. Tak ono v podstatě,
Utěšila mě. V podstatě je to pravda. Paní má pravdu, protože za prvé a za druhý, ale ještě já bych dodal jednu věc, Ivane. Nigérie je nejrychleji se rozvíjející africká země, co se týče počtu obyvatel. A je to taky jedna ze zemí, kde je nejvyšší kriminalita vůbec v afrických zemích. Nigérie. Vidíme tady nigerinské gengy v Praze. Uh-huh. Jo, takže... Ale tím neomlouvám... Ne, naopak. Ono totiž, já ti řeknu asi, jak by to mohlo být, že k tomu došlo. Protože Niger, když poslal Francouze pryč... Ano. A Američanům řekl, že ať se v podstatě do jejich vnitro politických záležitostí nemíchají, a už to tam bylo na válku, kdy Nigérie stála proti Nigeru a objevili se tam Wagnerovci, tak se to tam nějak diplomaticky, řekněme, ustálo. Takže Francouzi odešli z Nigeru. Ale Američani tam jsou furt. Američani jsou tam Němci furt. Jsou tam. Německá armáda tam má, nebo Bundeswehr tam má asi 1500 lidí. Protože ty se stály zase z vedlejšího státu. Ale jde o to, že nedošlo k velkému tomu, protože tam hrozilo, že se vytvoří dvě koalice, které budou spolu válčit. Takže někdo to dobře diplomaticky ustál. A jestli to bylo Rusko nebo Čína, to je všechno pod otázkou. Nicméně ta naše návštěva byla plánovaná v době, kdy Nigérie šla tvrdě proti Nigeru, to znamená, byla na straně západu, na straně Francouzů, a ty naši to tam měli podpořit. Ano, to se plánuje rok dopředu. Tak, a oni pak mu řekli, hele, chlapče, zapomněl si, že vítr začal foukat z druhé strany. Jo? Teď v podstatě to je aspoň vidět, jak se teď mění ta politika zásadním způsobem rychle. Rychle se to mění. Ano. A ta návštěva Blinkena v Saúdské Arábii, kdy ho princ nechal celou noc čekat, jo, on mu tam večer přiletí, taková velká návštěva ze Spojených států, a on si jde lehnout, vyspat se, prostě já večer s tebou se bavit nebudu. A pak mu řekl, že jako diplomaticky fajn, je dobrý, že jsi přišel, no ale jako tady se nic nezměníš, chlapče, takže můžeš jít za zvodům dál. Takže s dlouhým jsem odešel, ano. Blinken, ano. Ano. Jo. Ano, víme. Tak, teď jsme měli telefonát, teď mu tu SMS-ku. Vážení, vynikající pořad, ale alfa a omega, proč nemají Palestinci svůj stát? A druhá, a Duda chce Morevického, a za třetí mohou být potopeny US letadlové lodě, a co by to znamenalo? Děkuji, Vašek. Tak za prvé, proč nemají Palestinci svůj stát? Proč nemají svůj stát? Protože Hamas. Na krátkou otázku, krátká odpověď. A palestinský stát, vznik státu Izrael byl vázan i na to, že vznikne stát Palestina. Oba dva patří v podstatě, měli vznikat současně. Stát Izrael, protože byl napaden ze všech to, tak on byl vlastně vynucen, buď budu, anebo nebudu. A stát Palestina se snažili budovat Yasser Arafat. Organizace pro osvobození Palestiny začala vytvářet státní struktury, začaly vytvářet mezinárodní vztahy, začaly stát Palestina jako takový tvořit od základu se všemi atributy, které k tomu patří. A aby k tomu nedošlo, tajné služby Velké Británie, Izraele a myslím ještě, teď abych neublížil. Byla to MI6, CIA a Mossad. Takže Američani taky vytvořili Hamas, aby vytvořili protiváhu proti OOP. A Yasser Arafat, co dostal za tohleto Nobelovu cenu míru spolu s Obamou, tak potom náhle zemřel ve Francii. Ano. Na otravu jakousi. Omylem. Ano. Ale já ti řeknu, proč nevzniknul, nebo odpověď je, nevzniknul stát z Palestina. Oni opravdu měli v plánu na jedné straně Izrael, na druhou stranu stát Palestina. Zatímco Izrael kus toho sebral, oni tam měli už koupenýho od Rothschildu někdy v mezidobí války, nebo před první světovou válkou ještě snad.
nejsem si jistý, ale koupil tam Rothschild pozemek na stát Izrael, tak Palestina by musela zabrat území okolních států. Už existujících. Jo, takže tam byla... A tam ty státy, arabské státy. Tam byl odpor Jordánska. Přesně, ta Libanon. Libanonu. Že jo, a tyhle ty, všechny tyhle ty státy se proti tomu postavili, proto nevznikl ten stát Palestina. A jinak, už jsme se o tom bavili, 5000 let se na tom území bojuje. Ano. Takže se tak stejně nic nevyřeší. To byla první část otázky. Druhou vynecháme, to by bylo dlouhé. A ta třetí, co se týká těch dvou necek z 90 letadly na palubě. Technicky je poslat ke dnu není problém. S možnostmi, které má ruská armáda dneska, tyhle necky poslat ke dnu Středozemního moře je záležitost možná. Problém je důsledky, které by to mohlo mít ze strategického hlediska, takže aby nedošlo, protože by to pro Spojené státy potopení letadlové lodi je aktem k vyhlášení války. Ano, oni si na ní zakládají. Na těch to je prostě, na tom to je věc národní hrdosti. Ano, ano. Jo, takže pokud by některý stát potopil jejich nejmodernější letadlovou loď, tak já se věřím tomu, že by Spojené státy použili jaderné zbraně. Protože ta vláda by to neustála na vnitropolitické scéně. Ale ta další otázka byla, nebo ne, o ta konstatování, že prezident polský Duda pověřil vítěze voleb Morawieckého sestavením vlády. No, takže ta otázka od Vaška to byla, že Duda chce Morawieckého. Prezident Duda pouze se zachoval tak, jak ukázala ústava. Protože PiS vyhrálo volby. No a vítěz voleb sestavuje vládu. Otázka je, zdali tam zafunguje anebo nezafunguje ten syndrom všichni proti jednomu. Tak, jak to bylo ve velkých městech v komunálních volbách, kdy například v některých městech vyhrálo ano drtivě, takže se ale nemělo 51% zastupitelů, takže se všichni ostatní proti tomu spojili a drtivého vítěze postali do opozice. Ano. A tohle to se teďka pokouší ten Donald Tusk a já jsem přesvědčený o jedné věci, prosím vás, na to je důležité, aby zaznělo, Ivane. Morawiecký a Duda se postarali za covidu a teď i za ukrajinské krize za to, že Poláci mají všechno levné. Mají, PiS zařídil nulové DPH na potraviny, na elektriku, na pohonné hmoty. A podívejte se tady u nás. Ti Poláci totiž jsou stejní, jako jsme byli my v 21. roce. Rozumní lidé varovali před tím vítězstvím pětikolky, ale Češi vyhodili 1 170 000 hlasů pro pěti strany, které neměly šanci se tam dostat a umožnili tím vládu pětikolky a od příštího roku nás všechny tato vláda připraví mezi 5 000 až 8 000 měsíčně. Každého. Každou rodinu. Každou rodinu, ne člověka, rodinu. Jo? A ty Poláci šli stejnou cestou. Jestli se tam do čela dostane Tusk, tak budou na tom stejně v pytli, jako budeme my. Proto jsem o tom chtěl hovořit. Tak. Vezmeme ještě jednu SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Někdy kolem roku 2010 jedna česká firma dodávala na stavbu krematoria v Kyjevě 14 pecí. Není to jinak moc? Petr z Francie. Vemte si, že v roce 2010 tam žilo zhruba těch 40 milionů lidí a já nevím, kolik měl Kyjev, ale Kyjev měl nějaký 3-4 miliony. No, to byl velký, takže já nevím, tom nevidím nic těžkého, nebo nic nepochopitelného, protože
protože v roce 2010, to je bylo ještě 4 roky před Majdanem, tam byl relativní klid a vládnuli tam proruští premiéři, tedy ne proruští, ale spolupracující rozumně s ruskou stranou. No a Ukrajinci se měli, no neměli se dobře, ale mohli žít. Řekněme, byli to premiéři, kteří seděli na dvou židlích současně. Ano. Takže tu výhradu zabírání půdy mrtvými ukrajinskými vojáky, jo, aby je tam pohřbívali, tak prý vznesl prý právě Zelenskému zástupce BlackRocku, uh-huh, s tím, že má upřednostňovat kremace. Je to neověřená informace z ruských serverů, píše Petr S. Jo, neověřená samozřejmě, ale ano, protože BlackRock si tam nakoupil ohromné lány půdy, že jo, a v podstatě ty Ukrajině už nic nepatří. Ivane, co ty k tomu by si řekl? No ne, on reagoval na to, co už jsme řekli, že jo. Takže... Na to. No. Takže poslední otázka. Ivane, jak se vyvíjí tvoje kauza? Moje kauza se vyvíjí tak, že o tom nevím vůbec nic. Poslední v podstatě akt, který byl učiněn, bylo, že státní zástupce vrátil útvaru pro odhalování organizovaného zločinu, aby doplnil kauzu jinými fakty. Aha. Že neshledává to, co oni na mě naschromáždili za dostatečné k tomu, aby s tím šel k soudu. Takže je to otevřený, dostal jsem papír, že zvolají nějaký další ty soudní znalce, já nevím na co všechno, a toť vše, takže nevím, jak to bude dál, zatím to je to v této pozici. Ale zrušili ti ten pravidelný dohled? Nezrušili mi dohled, zrušili mi to večerku, že musím být ve 22 hodin doma, protože to jednak trvalo dlouho a to už, i když tady nějaká lidská práva se moc nedodržuje, tak tohle to už by asi bylo, to už i oni cítili, že je to přes čáru. Možná, že v tom se hrála roli i probační služba, protože probační službu to silně zatěžovalo. Navíc jsem vyhrál tady ligu místní za existenci probační služby. Jsem byl nejdéle sledovaným klientem. Jo, takže... No, my jsme takhle dostali první informaci po tom dovolání se k nejvyššímu soudu. Tak my od našich právníků, nebo od firmy právní, která nás zastupuje, tak už mi přišla informace, že zaprvé se tím nejvyšší správní soud bude zabývat, byli jmenovaní 3 soudci, je to neveřejné, bez přítomnosti naší. A pak to byla první zpráva. A druhá zpráva přišla teď nedávno, že se k tomuto našemu dovolání vyjádřilo nejvyšší státní zastupitelství České republiky s tím, že doporučuje nejvyššímu a probačnímu soudu, aby ten rozsudek potvrdil, a opakovali tam přesně to, co říkal už ten první soudce, a vůbec tam nebrali v potaz. To se opisuje furt dokola. Ale vůbec nebrali v potaz ani jeden, i ten odvolací soud, že u nás neproběhl žádný soud podle našich zákonů. Takže to je jediná informace o nás, že státní zástupci nám, nejvyšší státní zastupitelství apeluje na nejvyšší správní soud, aby ten rozsudek potvrdil. Tak uvidíme. Uvidíme, no. Je vidět, že prostě to reflektuje stav ve společnosti. Přesně tak. Je to na objednávku. Tak, vážení přátelé, Ivane, díky, že jsi si na nás udělal čas. Rádu se stalo. Já zase za nějaký zhruba měsíc se ti ozvu, abychom si tady takhle příjemně popovídali. No a teďka už ti popřeju, ať se ti všechno daří, co děláš, a hlavně ať ti slouží zdravíčko, ale ty jsi ještě mladý kluk. A všechno dobrý ti přeju. Děkuju.
A já si dovolím popřát všem našim posluchačům, všem lidem dobré vůle, aby to, co je hlavní v lidském životě, to znamená láska, aby je stále provázela, aby si ji uvědomovali, aby ji pěstovali, a ať už bude okolí jakékoliv, tak s lidmi, kteří se mají rádi, s lidmi, kteří jsou čestní, se dá přežít všechno. Dobrou noc. Dobrou noc.